Takže ahoj koťátka, my vás vítáme u dnešního videa a dneska tu máme tajného hosta. Ahoj, tady Elis. A máme tu... a máme tu Elis a budeme jí učit hrát Star Stable. Takže tak. Ano. A my se ještě ospravedlňujeme, že nevychádzali videa a mne sa pokazilo nahrávanie, lebo na Star Stable bolo strašne veľa ľudí, keď prišli narodeniny a tak, a my sme to normálne chceli ako nahrávať. My aj máme záznamy z toho, jak nám proste nefungovalo to nahrávanie, a môžeme vám to potom možno dať. Ešte taký jeden vtipný záznam tu môžeme dať, že jak nám sa to proste vypínalo a tak. Takže nám to prostě nešlo. Tak jsme to nenatočili. První věc, máme tady novou... No hovor, rýchlo, kým sa to vypíne. Položku v bonus shopu. A teraz už budeme trochu síce menej aktívne, lebo začala škola a tak, ale stále prostě budeme natáčať a tak. Takže ideme na to. Takže já si jdu teďka vybrat koníka, potom si vyberu ještě set a zkusím i závody. Dopadne to asi jako špatně, ale to nevadí. Ono potom Elis je na Kalisinom účte, oni jsou teraz jako spolu na prespávačke. Takže ono toto je Kalis, ale je tam Elis. Takže to je tak. A já jsem tady vyskládala koně a si teda vybere, jak ho chce. To je mega hezká. Oni jsou ještě vzadu. Ono my máme, teda Kalis, ona má okolo, neviem, 120 koní, alebo tak nejak. Takže ono toto je len ukážka toho, pretože my sme nechceli to natáčať akože na tom účte Kalisinom, tak ono my máme tam tiež nahrávanie, ale neviem, jak to by sa, lebo proste to je jedno, nemáme to jako preposlať a tak. Kámě, musí být ta péro. Ok. Takže já si asi vezmu. No, počkej, Xko. X, jo. Jo, tady Počkej. nedá úplně. No před tím koněm je taková neviditelná zeď, jako chápeš, takže Počkej, můžu. No. Musíš takhle jakože obejít toho koně, chápeš, jako. Dobře. Jo, tak počkej. Tak teďka máš mě to sedlo, prosím tě. Já si vezmu to tohle. Je z toho koně ještě, jo. To si nemusím. Ja mám taký pocit, že na Islandíkov nejde to nové vybavenie, takže si budete muset vybrat nějaký set, který nemá nové vybavení. Třeba tvůj zadek. Nestali se o ní, prosím tě, on má level 15. Aha, nevadí. I sedlo tam nemám. Já vím. Tak musíš trochu jet, tak No. tudy, víš? Jedu. Tady jeď. Počkej, prosím tě, šrapu, dej mi sem. Ano. No, a kde mám? Tak počkej, pozor. No. Já musím říct z toho koně. Sedlo. Jo. Sorry, dobrý. No aha, kámo, tak to asi umím, ne? Neumíš. Hej! Umím! Ale tohle neumíš, jako to jako ne. To ne. Nevadí. Dobře. Takže. Ale budeš asi chtít černý sedlo, že jo? Asi jo, Dobře. Takže tady
A tady máš potom podsedlovku. Aha. Nějakou si vyber. 20 minutes later. No takže listu má už hotový set a teraz ideme na závody. Ale že vlastne my vám sem dáme klávesnicu, akože niekde do boku. Vám sem dáme, my teraz nahrávame klávesnicu. Takže tak, ako stlačame tie klávesy. A je to byť celkom zábava. A asi ideme prvé na Stevko, ne? Akože ty závody robiť, že? Či? Jo, u toho Steva podle mě bych dala. OK. No. Kamo, to je. A Alice, tak ona potom ešte akože... Ona má svoj účet, ale moc ako nehrala Star Stable, ona ho, dajme tomu, naposledy hrala na druhom festivale a moc to ani nevie hrať. Ani také niečo, takže tak. Jedna. Teď. Aha. Musíš to nenatáhnout. Musíš za těma šipkama. A ja vyzerám, že úplne neviem ani jazdiť. Počkej, Ej, koň, bež. Ja to neviem, ja som strašná. OK. Skoč. Já to mohla přeskočit. Jo, mohla. A Ono- tohle to tak. Hej, koň. Nevadí. Ten môj koň absolútne nevie skákať, česte. A nemusíš se těm hráčům vyhýbat. Nevím. A. Skoč. No už ten kůň Vím, prosím. Jeden. Hlavne, aby vám ten koň neumrel počas toho rejsu. Ještě jsem mu naštěstí nedala ani jeden hit, což je normálně jako... Jo, dobře ty, počkej. Nelehej si kašu. Tohle se nelehá, v pohodě. Nelehá? Ano, Ne. tak dobrý. Jo, proč zase hraj za mě? Jo, protože to už se ti tam opíraly ty sekundy. Už je. No, jdi. Počkej. Úplně jak tu běháte. Tady můžeš. Když chceš, aby to rychle jako rychleji zatočilo, tak musíš zpomalit a potom a pořád jako mačkat to písmeno, kam chceš zatočit. Jo. Slávnosti dokončené. Dobře. Tak jo. Tak to úplně nejde. OK, teraz asi ideme na... Orlando, myslím. Ano, ideme na skokové. Poďme sem na skokové. To bude Aha. dobré. Ještě si vyzvedni ten. Otázka. Lebo ono tieto skokové rejsy, čo sú tu v tej veľkej ohrade, tak oni sú strašne pometené. Aj pre mňa už. Jo. Tam jdi rovně. OK, takže my teraz ideme tento rejs. Aha, počkaj, ja nikoho nevidím, tak ja si dám, že Riding Club Members. Tak. Jo. Takže už můžeš zmáčknout, OK. 3, 2, 1. Nejdem. Ono ja vás zase nevidím, tak si dajte to Riding Club Members. Musíš kameru. Ježíš. Dobře, tak my jedeme znova, Ray. Ještě jednou. Dobrá. Tak ještě jednou. Můžeš se otáčet tu kameru, prosím tě. Absolutně nechápu, kam mám jet, takže... Ono ja vás nevidím, tak dajte si Riding Club Members. By som vás Jo. videla. Dva. Dobře. Klikni na to oko a dej Riding Club Members. Tak.
Doprava. Naču. Dobré. Musíš tu kameru otáčet. Doprava. Doprava. Dobře. Doprava. Yes, dobrý. No dobře. Au. Kde? Tam. Dobře. Jedu. Au. Brzdí. Dobře. A počkej, to než ty jako ne. Tady. Dobře. Jedu. Uhu. Dobře. Dobrý. Bombasty. Jako nechci zabrzdit úplně, jo? Ale Můžeš spamovat S-ko prostě, když chceš zastavit. Pomalu. jsem to. Teraz asi ideme... Na ktorý race pôjdeme? Elise, aký chceš race? Morelandu, alebo kde chceš ten race? Já bych chtěla třeba i nějaký, který jsem jako v životě neviděla. Já jediný, který jsem někdy kdy jela, tak teďka byl u toho Steva. A ještě jsem jela jeden v Moorlandu, ale jinak jsem nejela žádný, takže mi to Hej, asi Kali, nejelo. možno... Elise, možno víš ten vo Wildwood, teda, no, v Redwoodu, ten veľký skokový, vieš, ten úplne najvyšší. Klidně. Ježiš, To tam asi jsou jedno. to je hrozně těžký, ale... Tak jo. Dobře. Úplně nevím, jestli jako dojedu. Babe. Počkať, ale ono ten úplne ten najvyšší skokový, tak ono by som sa tam furt búchala, keby som akože... Proč je tma? Teda proč prší? No to je takový efekt. Jo. Ja vás, vy ma vidíte, alebo ja vás nevidím? Ne, ale u toho, Ještě jedno. u tohohle rejsu se nevidíme. Jo, počkej. Aha, som už teraz zistila, super. Musím zapnout ještě jedno, protože jsem to spolu dělala. Takže ještě jednou. Proč mám pocit, že mi tie šípky, no predtým mi to akože v úvodovkách nebralo tie šípky. Ale tie prekážky, keby skákali, že reálne kone, akože čo aj skáču, ale to sú veľmi výnimočné udalosti. Jo. Okay. Op. Ježiš. Esko. Tak ono, no keby tu bol nejaký efekt, akože v nastaveniach, kde si môžeš ako dať, že prší, tak to by bolo... No to budeme. Pomoc. To v nějaký aktualizaci myslím, že bude, protože jsem viděla to nějaký video nějak, myslím. Já teďka úplně nevím, ale myslím, že to bude, protože hodně lidí to takhle chce. Ja som to strašne chcela, no to je strašne to... Jakože ja to tak neznášam, keď dajme tomu... Dobrý klamý. Je zima a ono, alebo teda jeseň, ono prší a tu v starosti bolo krásne slniečko proste. Jo. No, tak pre dnešok je to všetko. My vám chceme poďakovať za 44 odberateľov, ono to strašne rýchlo vybehlo hore. Ono, my sme sa ani nenazdali, až to malo 41 na 44, čo je super. Takže vám ďakujeme. A teraz predám slovo Kalis. Jo a fakt vám děkujeme za ty odběratele. A bude i druhý díl a speciál, takže se máte na co těšit a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.